Pane Miko, po dlouhé době jste se utkali vlastně skoro po roce s Rapotinem, po té, co Rapotin se z toho polskarského přeboru, tak jaké to přípravné utkání bylo? No tak myslím si, že asi splnilo nějaké očekávání obou dvou trenérů až na jednu kaňku, kterou jste asi viděli, nějaký hrubý faul, který by tam asi neměl být, protože máme týden před začátkem mistrovského utkání a zbytečně se to vyhrotilo, tak to byla dobrá příprava, soupeř hrál výborně, on dojížděl nás, atakoval nás, byli plní pohybu, jde vidět, že tam zapracovali management na příchodu nových hráčů, jsou pozbíraní ze širokého, dá se říct, z okresu až kraje, takže tou soutěží si myslím Rapotin asi bude procházet v klidu. My máme hodně zraněných ke konci a ještě mají nějaký dovolený, ale jsem spokojený, my jsme si počkali na ty svoje šance, mělo jich teda daleko víc, mě mrzí ta finální fáze, kdy jsme zbytečně ztráceli míče, náš střední hráč má za první poločas 9 ztrát, což je strašně moc, ale spokojený, nikdo se ve finále nezranil, zranil vlastně, on dostal na koleno ten Ivo Lazalov od toho Michala Kocourka, což je úplně zbytečný, to je taková ta kaňka, která se mi nelíbí. Bylo to lehce vyhrocený to derby, nevím proč, ale zahráli jsme si a bylo to v tempu, mělo to kvalitu, takže derby jako neberu, že nějaká rivalita proti sobě s Klukama, bylo to dobrý utkání. Takže ani hráči neměli nějakou větší motivaci před zápasem právě, protože to je Rapotin? Ne, vůbec ne, to jako nebereme takhle, ani kluci, ani já, my jsme spíš rádi, a mrzí nás to, že Rapotin se stoupil, a protože pro diváky to bylo dobře, pro hráči to bylo dobře hrát před plným stánkem nebo před plným domem, kde je 1000 lidí, což je paráda, a ještě když to vyjde jako s počasím, tak je to lahůdka pro ty kluky, se to nestává, aby hráli před 1000 lidma, takže nás to mrzí, když takhle budou pracovat dál pod tím trenérem, tak za chvilku by se tam měli dostat zpátky do toho krajského přeboru, protože ty soutěže se mi zdá, že hráči je stále málo a ta kvalita těch soutěží klesá a klesá. Vy absolvujete poslední měsíce jako trenér ve Velkých Losinách, tak už znáte svého nástupce nebo můžete prozradit, kdo by za vás měl nastoupit, jestli už třeba aspoň jsou nějaké spekulace, kdo by to mohlo být? Tak poslední měsíc ne, budou to asi ještě 3, než to skončím. Nástupce asi víme, ale nebudu to mluvit, až sám jako dá svolení, tak určitě se to dozvíte včas a teďka to zatím říkat nebudu. A ještě poslední otázka, vám se na podzim moc nedařilo, tak co teďka zlepšit a na čem zapracovat, abyste se nemuseli třeba strachovat o to, že byste skončili mezi třemi posledními týmy třeba v tom krajském přeboru? Nám se nedařilo hlavně střelecky a výsledkově to zvládat ty utkání, herně to nebylo špatný, my jsme nikde vyloženě nepropadli, někde se pereme i s verdiktama rozhodčíma a v poslední době to jde asi za mnou už z delší doby, myslím si, že se teďka slušně docela potrénovalo. Kádr se nám podařilo posílit o určitý hráče Ivo Lazarova, ještě je něco v jednání, takže my tu soutěž určitě jako nebudeme mít s problémama, my to projdeme s tím hravě a budeme se stoupat v té tabulce a já jsem říkal už jednou, myslím vám nebo nějakému novináři, že určitě tím, že končím za 3 měsíce, to nenechám dojet setrvačností, ale budu chtít po hráčích vyhrát každý zápas a jít na toho naplno. Ve čtvrtek jsme tady hráli proti Hlubočkám a to bylo taky v plný tempu a kluci pracovali dobře, takže myslím si, že to zvládneme. Tak jo, tak děkuji za rozhovor. Tak pane Ztratile, vy jste prohráli dneska sice přípravné utkání s Velkými Losinami, ale jaký to byl pocit proti ním po dlouhé době hrát? Tak pocit, je to samozřejmě rivalita obcí, které jsou vedle sebe. No bylo to hlavně od nás očekávání, jak se nám povede, je to soupeř z krajského přeboru, takže jsme si chtěli vyzkoušet, vlastně za 14 dní začínáme, tak jak na tom budeme. No a přesvědčili jsme se o tom, že krajský přebor je ještě o kruček výš, než jsme my. Byla tam nějaká nostalgie právě proto, že to byly Velké Losiny? Tak nostalgie, ani bych neřekl. Kluci se znají, jo, štengrují se navzájem před zápasem i během zápasu, jo, ale tak to asi k tomu patří. Bylo tam třeba i nějaké nahecování před tím zápasem, protože vy jste přesně jenom od minulého jara, jestli se nemýlím, tak jste proti mě nehráli, potom jste se stoupili, tak jestli tam byla právě nějaká motivace? Tak motivace, my v podstatě jdeme do každého zápasu s nějakou motivací vyhrát, nebo víceméně si dát něco z tréninku a prostě si dát dohromady na to jaro. Jo, říkám, kluci se tam znají, jsou tam kluci, kteří hráli za nás, za Rapotin, jo, takže i to je možná některých ta motivace, že aby se ukázali před tím druhým.
Chybí vám ta derby v sezóně, v těch mistrských zápasech, protože na ně chodilo několik stovek diváků? Právě kvůli těm divákům asi jo. Jo, jako těch soupeřů je spousta. Jezdíme tam, kde jsme ještě třeba nikdy nebyli. No ale právě ta rivalita nebo ta sousedská derby, jo, i pro ty diváky to prostě chybí. Ale my doufáme, že se brzo vrátíme do krajského přeboru. Na to se teďka chci zeptat, jaké jsou vaše ambice na jaře, protože pokud se nemýlím, tak byste tam měli nějakou šňuru pro her na konci podzimu. Tak ten proher nám, pardon, ten podzim nám úplně herně nevyšel, bodově bych řekl skoro vůbec. Já doufám, že to jaro bude o něco lepší a co je naším cílem, je samozřejmě zachránit soutěž a stabilizovat nějak kádr pro příští sezonu a pak se třeba pokusit o návrat do toho krajského přeboru. Takže je nějaký časový výhled, do kdy byste se chtěli do toho krajského přeboru vrátit? No, my jsme si dali takový cíl, nevím, jestli je to vůbec reálný, ale ty 3 roky. Tak jo, tak děkuju za rozhovor.